fotky mám. Jdete do školy nebo co? Ne. Říkáte, že jsem dlouho nebyl ve Vrbátkách. No nebyl. Jaké zuby. Foť. Nerad se fotím, ale. Jo, tady mám jízdenku, víš? Tak ho vyfoť a nenatáčej. Já tě natáčím. Je to jedno. No, Na street show. Je to nanované. hezký. A ty si se na ty hadry. A já mám ještě, ne, já mám čistý hadry. Charity. A chodím po charitě. Ale A kde? Brigádu mám pěknou už. Zednickou dělám. Počkej, to jsem měl jízdenku. Kam jdeš? Jo, tady mám toho žence. Já bys mě... Máš za pejšáka, prosím tě. Co? To jsem dostal. Ty říkám, že chodím po brigádách. Peněženka. Kdy jsi dostal? Kde jsi sehnal? Ne. Ty říkám, že chodím po brigádách. Teď dělám Zednickou, ne? Říkám, že mám jízdenku. Tak se rozluč. Vám. Tak se rozluč. Ahoj.